Ahoj, teto. Hody, hody, dobrovody, dejte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý. Slepička vám za to snese jiný. No, Jiříčku, to byla krásná říka. Mě naučil tvůj taťka, můj taťka za tvojím strýcem. No, by mají radši. Jakou, tak říkal. Hodky, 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 nalejte nám vodky. Nedáte-li vodky, oblijem vám schodky. No to jsem si mohla myslet. Oni mě chtějí naučit aj další, ale že prý až budu starší. Že prý by mě z toho oleje zlý jazyk, nebo mě to žilo. Tak jsem si jí ptal, jestli ten jazyk, oni můžu mě taky oleje zlý, když tak vykládají. A že prý jim to vůbec nevadí, že na ty svoje chůdky jim ten jazyk stačí oleje. No, to je hezké. A Jiříčku, prosím tě, jak to, že chodíš sám? Měl jsi dojít staťku? A naším strýcem. Už je půl čtvrté, kde jste tak dlouho proboha a kde je vlastně taťka a strýc? Je to počkaj, nesmíš na mě tak rychle. Už mám 9 plných tašek výslušky. Chodím barák od baráku. A k tobě mám dojít až naposledy, prý, abych nebyl zklamaný. To říkala mamka, že? No, sestřička je teda pěkně bršikatá. Co říkáš? Ale nic dobré, vem si tady zákusek, sodovku, nebo chceš vína? Ty to šadí je teprve 10 roků. Já přece víno nemůžu, mám to, mě to zakázala. Aha, já jsem zapomněla. Já jenom, že jsi stejně veliký jak já. Co? Ještě větší. Co ti doma dávají najest? To je vyhnané nějakýma těma práškama, ne? Dívaj se, ty to já toho moc nesním. 5 nebo 6 rohlíků na snídaní s marmeládou a máslem. Nebo 4 krajíce chleba, 2 bagety na svačinu. Potom si dám 2 obědy, bez polévky. Táňa nechutná, ta vůbec není dobrá. No a potom dojdu dom a jsou tak hladný, že si něco malého musím vzít z ledničky. Něco malého, toto já bych měla na týden. Je to, podívej se. Potom si dám malou svačinu, večeřu, zmrzlinu a buchtu na noc. Toto já sněz, to jsou jak kulička. Teto však ty nejsi tlustá. Ty máš jenom ty předpoklady. Za to naše mamka je na tom stejně, jak ten váš strýc s těma překladama. Pro boha, kde jsi toto slyšel? Náš teďka si o tom vykrádali se strýcem ve sklepě. A zapomněli, že jsou tam s něma. To se mi musel slíbit, že mám si nic neřeknu. Taky jsem jí nic neřekl, ale tož ty jsi její sestra, tož tobě snad ano, ne? Teto, ty jsi taky stíhačka. No, chlapi říkali, že prý tím dvou stíhačkám nesmím nic říct. I nás kamením. No dobře, jes, a co ještě říkali? Už nic, ale že prý ti mám říct ty malá šmoulínko. Teto, proč šmoulinko? Víš, ona byla taková hodná, dobrá, všetkým pomáhala. Uf, to je dobře, já jsem si myslel, že jsi tak modrá, protože taťka říkal, že mamka je Milka. A to je přece ta fialová kráva. No dobře, a kde je vlastně taťka a strýc? Strýc došel ráno k nám a říká, je doma? Ne. Uf, to jsem se trefil, já dojdu, až budu mít odvahu. Jo, 3 promile k tému. Já mu dám odvahy. Já mu dám odvahy. Potom jsme s taťkou šli té novej tetě, co bývá vedle vás. Však víš, ne? No to nevím, tak. No, taťka se strýcem říkali, že je to samica. Teto, ona je králík. Protože my, když chceme králíčky, tož taťka jde ze samiců k vám. Aby jsme měli nějaké králíčky. Malinké. Taťka potom se díval na ten dvůr a viděl, že tam nějaký zajímavý objekt. A říkal to mamce. A mamka mu říká, že je starý valach. Teto, co je to valach? No víš, to je takový kůň, ale už starý. A vůbec nemůže mě hříbat.
Teto, ty nevíš, že hříbátka má mamku kobylu? A přece Valach, to by byla asi Valaška, ne? No to nevadí, a co bylo dál? Víš, teto, já jsem se tam potom na ten jejich dvůr díval a kromě tej tety tam nikdo jiný nebyl. No dobře, a v čílně prosím tě povykládaj, jak jste šli na tu šlahačku? No došli jsme k tej tetě, mamka šla do kostela, ty jsi nebyla. Ale byla, ale na raní. Tož mamka říkala taťkovi, ať jde ke zpovědi a do kostela. Tož taťka teda říkala, že půjde ke zpovědi. To je aspoň chlap, že mamce nebude nic vysvětlovat. A říká strýcovi, uži si to ty bejku. A mě tam nechali s ním. Na prosím tě, daj si tady lízátko. Děkuju. Tak jsme šli k tej tetě, ona nám otevřela. A říkala, to se rozsýklo, říkala nám, že prý na šlahačku nedrží, ale že prý to nevadí, ať jdeme dál, že je sama doma a že nemá stejnak co dělat. Tož ty říkal, že prý se nebudeme dlouho zdržovat, že klub půjde hned pryč. A teto, ten strýc je tak strašně moc hodný, že se tý tetě nabídl, že by jí udělal, co by chtěla. A teta byla strašně moc ráda, že se něco najde. Tož, ale měla strach, jestli to ten strýc vydrží. Tož ten strýc teda pravda, že ukázal svaly a jemu vystřelil proflík a spadl tetě sem. No a tož ta teta mu říkala, že prý strýcu to svičil, budeš muset najít. No ale na to už je nepotřebovali, tak mě dal strýc záchodovou 5 korun. Co ti dal? Záchodovou 5 korun. Teta 5 koruna s týma 2 nulama. Že prý mám dojít mu pro brýle a že nemusím spěchat, že prý oni se první nají. Já mu dám brýle, já mu dám knoflí, já mu ho přišu aj bez brýlí pracovníkovi jednému starému. Když chcu po něm, aby mě vynesl koš, tomu říkám týden. Přibouchnu nějakou tu poličku, to měsíc. Když chcu, aby měl něco semňu, tož jednou za rok. A včíl dokonce jednu za slovácký rok. No uvaž to je. To je jednu za ty 4 roky. A teď starý olézlý v mladej ovečky se ho zachtělo. Jo a ta teta ještě říkala, že prý má narozeniny 28 roků a už je prý stará. A strýc říká, že stará není, protože stará je jeho stará. Cože, no to já mu pěkně teda spočítám, já mu dám starý dojezd, to rychle jdeme k vám. Ale naši nejsou doma, oni jsou v kostele. Nevadí, vezmeme ty brýle a stavíme se pro strýca. To bude strýc rád, ale musíme tyto hodně moc bůchat, protože oni z tu tetu vypojili zvonek, zatáhli ty závěsy, aby prý lepší hledali. Já mu najdu, já mu zatáhnu, já mu vypojím. 28 roků jsem měla tak. Ale to už je dávno. No nic, já už radši jdu. Pojď za mnou, zabouchnu dveře. Ahoj. Říkal jsi to? Řekl, ale je nějaká nabrůšená. Dobrý chlape, dobrý. Co ty taky můj? Strýcu nezapomněl? No, nezapomněl. Tady máš... Tady máš 100. Kde strýcu ty nemá? No. Tady máš 2, víc nemáš. Dík. Ta je nažavená. Kde letíš? Paráne už byli. Ale nás nepřivítáš. Kde jste? Co jste? Kdy jste? A jak to, že ty nejsi utek? Druženko, to byla jenom taková zkouška, ale neboj, uspěla jsi. A i tady tvoja sestra, tady Matušova žena, Klotilda, ta už dávno spinká doma. Snáď si nemyslíš, že my dva bychom se jenom podívali po cizí babi, ne? No vy dva, to určitě, to bych vás nesměla znát. Můžu. No, dobře, dobře, pojďte dál, vidím, že to máte prázdné, něco vám uleju a vy mě řeknete, co jste to vlastně upékli. Víš, Růžo, nás nebavilo, jak nás pořád podezříváte. My si chceme tady se švagrem
popíjat vínečko ve sklepě a nemyslet na blbosti. A tak nás při tím Vicky napadlo vás vyzkoušet. No a chytli jste se. Druženko, ty jsi aj žádila, co? Ne. Co ne? Však nejste nadarmo z moju Klotildu sestry. Stejné vajco. Jedna je žlutek a druhá bílek. Ale mají stejnou skořápu. Tamo je nevlíhko stejné. No nic, Ruženko. Pošlem tady Matuška dom. Matušek má doma nějakou prácu. Víš, Matuše? Ano, mám. Stejnou však jak vy. Ruženko, dneska bude slovácký rok. Jízda králu to bude až dojdu domů. Já už radši budu. Cyrilku, myslíš na to samé, na co já? No nevím, jestli ty myslíš na to, na co myslím já teda, ale radši si pohníme, protože slovácký rok trvá jenom 4 dní.